Hudební svět zasáhla zpráva o smrti básníka a zpěváka Leonarda Cohena. Zemřel ve věku 82 let v Los Angeles. Podle kritiků šlo o jednu z nejvýraznějších osobností na hudební scéně. Leonard Cohen se narodil v kanadském Montrealu a povídali se o něm často historky, že je jediný Kanaďan, který nikdy nehrál hokej a také, že měl všechny ženy ve svém rodném městě. Byl prý zvláštní povaha a zároveň nesmírně charismatický muž. Vedl v sobě hodně moc takových těch duchovních zápasů o víře, nevíře, s tím svým krásným hlasem a vlastně s tím svým vzhledem musel být velkým miláčkem žen. Vždy se prý cítil více básníkem než zpěvákem a za celou svou kariéru se prý snažil dávat co nejméně rozhovorů. Byl velmi plodným autorem. Nejznámější písní zůstane navždy ale Hallelujah. Ta má oficiálně kolem 350 různých světových verzí, které většinou schvaloval sám Cohen. She broke your throat and she cut your hair. V roce 2007 skladbu naspívala v češtině jako první Jitka Zelenková. Žádali o souhlas Cohena, on nebo jeho management odpověděli, že ta písnička se jim líbí a že by byli rádi, kdyby se jmenovalo nové Hallelujah. A já s ní končím všechny svoje koncerty. Pane Cohene, Hallelujah. Málo kdo se dokázal tak důstojně, moudře, pokorně rozloučit jako právě Cohen album, které vydal týmy před smrtí You Want It Darker. Tam je ta slavná věta, která je opravdu člověka rozloží a rozpláče a nesem připraven.